Jo, teď jsem si vyrobil železný krumpáč a už je skoro rozbitej. Ten kamenej mi vydržel teda o hodně díl, jako. Že jo? Když jsem s tím kamenem vykopal 200 bloků a s tím železem ani ne 100. Jo, to není písek, to je nějaké si bílé. Já potřebuji písek. No, to je diorit nebo amnezit, nebo jak se to jmenuje. Tady v té vodě písek není, tak kde je písek? No, protože je to kamenej biom, že jo, takže tady písek nenajdeš. Já jsem ti říkal, že to na ten biom není nic moc. Ale to mám vytvořit jako novej? Ne. To můžeš najít, třeba běž cestovat. Tak jo, banána. Jak mě půjdu s tebou, mě to nevadí. Já se tady asi odložím. Kdybych chtěl, by to postel, aby jsme to tady měli uložený. My nemuseli pak to hledat, jak retardi. Vždyť nemusíme, já budu stavit kostky za sebou, nebo já ti dám půlku a můžeš kostky. Ale já to najdu podle souřadnic, já si je napíšu a je to. 2, 7, 3 a 149. Tak, tohle jsou souřadnice, kde jsme. Teďka můžeme mít kam chceme a podle souřadnice dostaneme, i kdyby jsme nechtěli. On tak tady... Musím stavit kostky. Nemusíš, díky souřadnicím se dostaneš kamkoliv. Tohle je loď, nemusím to zdá. Jako tady je písek, že jo, jenže on je pod vodou. To je právě že na hovno. Tude je písek, ale je prostě pod vodou. Já jsem si měl udělat loďku. Tady je zrovna štěrk, no. A hele, tamhle je písek, tam. Jo, vidím to, naproti. No. Jinak nechcípni, jo, máš ty bublinky. Tři bublinky, dvě. No. Jo, písek, našel jsem písek. Nois, tak to je dobrý, že to mám takový kousek. Tady, to není tak daleko. Tady jsme mohli být, tady je to hezčí. Není to jedno, tak postavím prostě most přes řeku. Jo, jasný. Jasně, jasně, řeku. Ježíš Mare, tak přes moře, pro boha. Poser, kurva. Hele, jídlo. Já mám od těch zombíků ještě tu. Hele, my jsme našli kytičkový biom. Co chceš tolik skla? Na co asi? Chceš dělat skleněný barák? Ne, já tam chci dát sklo do těch... Jo, našel jsem v džungli. Fuj. Ne, džungle je na hovno. Prr. Ty dřeva se nedají použít džungli, ne? Právě, že džungle má velký stromy. Takže neprokopeš se úplně celé, aby se zneškodnili. Jo. Ale zase tady dobrý, že tady jsou tyhle ty věci. To jmenuje na ten kokabín. Hele, melon. Beru. Potřebuju na jídlo. Mě můžu pak zasadit. Ale ztratit se nechci, radši jdu zpátky. Oh. Au.
Já nevím, mně se džungle v té hře nelíbí, je moc těžká, jakoby, protože všude máš stromy, všude je listí i na zemi, to je prostě na nic biom. To má vypadat jak pravá džungle. No jo, jenže to je prostě, ty jdeš do džungle v té hře a úplně všude, i na zemi, úplně prostě všude je prostě listí nebo dřevo. To je hrůza. Taky natěžím pár písku. Teď se to zase seká. Paternos, no jo no. Výhody, nevýhody, no. Navíc mě teďka prasklá lopatka. To kopu ručně. Užil. Já už jsem 400 bloků pryč. Já jsem přímo u té vody. Máš dobrý. Já tady furt chodím, jak kde byla, proskoumávám. Tak jo, nebyla, proskoumávej dál. No orangutan, já tady skáču po stromech. Počkáte, hele, kdybych poslal ostatním hráčům ze skupiny ten to dynamické, tak by se připojili. Jo, ale bylo by daleko. By museli dojít podle souřadnic. Aha, oni by se připojili tam, kde jsme se připojili na začátku, ne? Jo. Takže musíme vytvořit souhlasně. Chce mít OPčko. To? OPčko, operátora serveru. Ne. No ale nemáš to daný, jakoby. Tam nedal. Tak ty jsi mě to neřekl. A já jsem ti to říkal, že jo. Ale ty zase nemůžeš ty zkratky, že jo. Jak jsi se dohadoval s prcelníkem. Jo, tam ty hovadí. No to je přesně to, že jo, operátor. Já plavu zpátky. Jo, už máš dost? Máš ty džungle, jo, no, fuj. Tak já taky už plavu. Je random člověk přijde na Facebooku, ty mu napíšeš ahoj a pak si tě blokne ten opat tam jenom v tom pozadí. Lol, co tam říká? Ty koko, ten Venceslav. Hej, počkej, kde to jsem? Jo, tady. Jo. Tady jak letí ta Enterprise. Cože? Prej vylezu na ten vrch a postavím tu Enterprise, aby to každý viděl. Jasně, pohodě, že jo. No ty prasata z nedru, nech toho. Prej to jsou ty prasata z nedru. No, oni takhle kvíčej. To je hrozný zvuk. Ještě když je Bukas napodobuje. Jdu zpátky, je noc, bojím. Já už jsem dávno. Já vím, já jsem tady ještě zabil jídlo. Kurva, tady nevím. Proč nemůžeš chodit přes listí, ty vole? To je taková kravina, ty. Hele, banane, tak jak budu mít dostatek toho... Počkat,
Já bych mohl postavit cestu vlastně k tomu, jak jsme se tam spawnili, ne? Nemusíš, já jim můžu říct souřadnice. Jo. A oni můžou jít podle nich. Jo. A je to. A je to. A jako půlka z nich umí, kromě Buka se ten ještě blbej. Tak mám poslat do skupiny to IPčko dynamický? Že se připojí někdo. Můžu to zkusit, ne? Můžeš, no. Jídlo. Oh. I need jídlo. Proč zase vidím Spider Jockeyho? Fojky. Kůž. Kde je ten barák? Ne, on je tamhle. Vidím torče. Ale no tak! Čekat, kudy dovnitř? Dva. No vidíš, že to... A fuj! Malý creeper! Malý creeper! Malý creeper! Banane, malý creeper. Banane, malý creeper! To je zombík, vole. A už mě hitnul. Hej, Ivonek má mrňavý pixely, tak se strašně blbě hituje. Protože tenhle ten může přes ty okýnka přelíst, že on vyskočí a on mě tam přeleze, jak je mrňavej. Mě sere. Už to nechte. Cink, vole. Já to mám mutnutý, jakoby tu skupinu, abych ji neslyšel. To je jedno, mě to nevadí zas tak moc. No, jo, jako. Banane, já už ten meč mám skoro mrtvý. Jsi vyrob nový. Ty vole, tam je. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 kostlistů s lukama. Ty vole. Dívej, jak vidíš to? Hej, to je na easy, jako na nejlehčí prostě verzi. A co to je jako? To je, kdybys to měl, hele, kakaový bobky mám. Tohle, že je na easy. Co to je, hele? To je rozbitá hra, ty. No to zadělej, protože oni ty mrňaví přesto můžou. Je mega sere. Já pady tedy skubidy pada papuru bum, skubidy papapuru bum. Ují, pa, pa, para, pa. Pirí, pa, pa, bu, bum, bum. Server, tečka, tečka, odeslat, fotka, tohle. Uj, papa, parapa, zase mě prdnul krumpáč. Tak jo, tak jsem to poslal na, víš co, jo. Na gamery, tak tam napiš to číslo, aby věděli kam mají, když tak. Gamery, jako gejové. Ne, to jsem nechtěl. Ibiri baba burum bum. Můžu ty jednou?